Vítejte u dalšího videa. A dneska bych vám chtěl říct takovou věc, že dneska se vrátím už, teďka budu aktivně natáčet po roce. A teďka budu aktivně natáčet po roce. A vrátil jsem se teďka už zpátky na YouTube. A dneska tam vyjde takový sketch, ale je to docela cancer, jo, takže se nedivte. Je to docela cancer, ale vyjde to před tímhle. Možná to vyjde večer, ale nevím. A dostaneme už dočkat, až to vyjde, bude to taky krátký, možná 2 minuty, nevím. Ale dost se těším, až to vyjde, jaký to bude mít ohlasy, to video. Takže já vám teďka řeknu, mám takovou jako menší, bude to se jmenovat něco jako sketch přepadení. A v tom přepadení bude zloděj Radek. Jméno nás dvou, tam já jsem byl Kuba, ten malý Štěpán, to byl Štěpán, takový ten s tím červeným tričkem byl Lukáš a Radim byl takový ten blonďák. No a za kamerou nás točil Kuba, náš kameraman, teďka novej. A jako už se nemůžu dočkat, až to vyjde, protože to nás bude taková jakože trailer na naší sketch. Bude to trailer takový, nevím, taková informačka, prostě teďka mám trailer, no to jako ne traileru, prostě takový sketch to bude, je to docela krátký, ale je to docela vtipný, ale je to docela cancer. Dali jsme si s tím hodně práci. Jako asi nám to trvalo tak 2 hodiny, což jako se docela nedivím. My jsme to točili asi po 20. To se nedalo, buď jsem tam třeba jsem tam zasekl o kameru, potom třeba já nevím, třeba se tam prostě něco, třeba tam někdo něco neudělal, udělal tam někdo něco špatně. A to bylo na tomto špatný. Teď se vracím na YouTube scénu. Chápete? Teďka budou vycházet videa, teda víc. A nevím, co bych vám ještě řekl, možná to za chvíli končím. Nevím, co bych vám dal řekl teda. Ale těšte se, zítra vyjde taky nový video, myslím, že by mohlo vyjít zítra nový video. Ale přesně to nevím. Tak asi vám bych řekl, že to vyjde zítra, protože jinak fakt nevím. Jako, buď to vyjde zítra, nebo dneska, ale to už nestihne náš daber nadabovat jedno video, což by asi fakt nestihl, protože to je docela práce, psal mi dneska, že to bude až zítra. Teďka je docela venku, bude za chvíli tma. Já vám teďka řeknu, kolik přesně, počkejte. Teďka je přesně 8 hodin a 43 minut a jako ještě není tma, no. Ale že zítra by měli taky vyjít videa. Máme nové intro od toho stříhače. Já jsem takový mini stříhač a to je asi vše. Tak já se s váma loučím a ču.